Řeka je pro občany Týna nad Vltavou naprosto nedílnou součástí každodenního života. Musí několikrát denně přes ní překročit, tráví tam volný čas, v létě, v zimě, venčí okolo si jezdí na kole, jezdí na paddleboardech. A když kohokoliv v Týně nad Vltavou se zeptáme, co je pro ně symbolem, tou hlavní dominantou toho místa, tak je to vždycky řeka. Probíhá tady kompletní revitalizace parkoviště pod kostelem a přilehlých veřejných prostor. Je to v podstatě vstupní brána. Pokud sem někdo do Týna přijede, ať už autem, nebo lodí, nebo na kole, zároveň je to místo, kde se potkávají občané, kteří skrz to centrum chodí. Takže je důležité se tomuto místu pověnovat, aby tady zkrátka vznikl kvalitní veřejný prostor, protože si toto místo zaslouží. Ten projekt se původně jmenoval Parkoviště pod kostelem a myslím si, že už ten název sám o sobě vlastně determinoval to nevhodné využívání toho prostoru. Prostě to bylo místo, kam se jede zaparkovat to auto, něco zastrčeného, kam nikdo nechodí trávit volný čas. Ten trend, že se vlastně upravují nábřeží řeky, je v západní Evropě běžný už několik desítek let a u nás vlastně už jsou projekty, které teďka přicházejí do realizace, ať je to v Plzni, nebo je to v Praze Náplavka, nebo v Českých Budějovicích. Záměr i zadáním teda bylo to vlastně tady tu část vlastně města, která je v historickém centru bezprostředně, tak vlastně nějakým způsobem zrevitalizovat a zpřístupnit břeh řeky občanům. Znáte to místo, chodíte tam? Jo, chodíme. Tady koukáme jako z mostu a tady máme takový pobytový schodiště a mnoho zeleně. V podstatě má jít o proměnu toho parkoviště v takový jako veřejný prostor, v takovou pobytovou zónu. Jako určitě to lepší, než co to je teď. No za mě je to super, že to přiláká určitě jako víc lidí. Já mám hrozně ráda na těch náplavkách ta schodiště. Tady, jestli byste na těch schodech trávili čas, jestli byste se tam šli setnout. Jo, myslím, že určitě potom při takovémhle hezkém počasí. Ta zeleň je skvělá. A já parkoviště taky asi určitě. Jo, parkoviště tady zůstane. Asi restaurace a to je vorář. To je vorář. A tohle je ta nová budova. Tak no, vypadá to hezky. Jo? Nazdar, ahoj. Ahoj. Teďka jsme v prostoru parkoviště, tady nám navazuje pěší cesta, která se taky kultivuje, takže lidé budou moct přijít pěšky nebo na kole přijedou sem a tady budou mít vlastně bezpečný přechod vlastně přes to parkoviště a celý vlastně prostor bude vypadat jako takový rozvolněný přechod stávajícího parku vlastně tady do té plochy, kde se parkuje a nad tím vlastně budou stromy a zároveň vlastně před těma objekty, jak to Voraře, tak toho objektu zázemí bude právě to nové pěší propojení a bude možnost vlastně se dostat bez problémů a vlastně v takové uvolněné atmosféře bezpečně vlastně mezi mosty podél řeky a nebudeme vlastně vůbec konfrontovaní s dopravou ani cyklisty. Když už se tady do toho místa takzvaně šahá, tak jsme se rozhodli vyřešit i veškeré sítě, které jsou tady nutné, protože už jsou staré několik desítek let a zasluhují si naší pozornost. Výměna horkovodů, vybudování nové kanalizace, rekonstrukce rozbitého povrchu parkoviště, to vše by nás dříve nebo později čekalo, stalo by to desítky milionů. Podařilo se na to získat dotaci z Evropské unie, z IROPu, která nám pokryje zhruba 60% nákladů, takže to je příležitost, která už se nemusí opakovat a proto jsme se rozhodli jít do toho komplexně, takže město vyřeší infrastrukturu a zároveň vzniknou hezké veřejné prostory. Součástí celého projektu revitalizace nábřeží byl vlastně objekt zázemí, který vlastně bude sloužit jak pro obyvatele, bude možnost si tam dát sprchu, dojít si na záchod, bude tam možnost si tam udělat třeba kafe, zároveň vlastně je snaha tam třeba dostat nějakou půjčovnu, nějaký šlapadel nebo lodiček a podobně, takže na to je taky vyhrazený prostor. Záměr vlastně byl takový, aby to nebyly čistě jenom jako záchody, ale aby to opravdu mohlo žít a poskytovalo to nějakou další službu. Tak, nyní se nacházíme na ploše parkoviště, máme tady nyní velkou hromadu, ale vlastně výhledově tady budeme mít plochu mlatu se stromy, možnost pobytu a tady na to vývaziště právě bude a je navrženo a bude se realizovat dřevěné pobytové schodiště, které umožní možnost trávení času vlastně v této ploše. A kousek výš, tam, kde je ta hromada, tam vznikne nové náměstíčko, to náměstíčko bude mít několik stromů, budou tam lavičky, bude tam vodní prvek. A tady na tu restauraci, která dneska končila takovým zeleným svahem, dostracena, tak právě budou další schody a bude možnost vlastně celkově tam sedět na terásce s výhledem na kostel. Vzadu vidíme garáže, které se budou dále taky rekonstruovat a tam vlastně bude i rozšíření toho stávajícího schodiště a budeme mít vlastně tu přímou pěší vazbu vlastně ke kostelu a na náměstí Míru. Vzhled fontány vychází z paměti místa. Václav Čihák přišel s představou, že by zkusil tematizovat
původní podobu řeky Vltava, a která měla 3 jezy, což ještě pamatují starší generace týnských obyvatel. A proto bude mít podobu trojité kaskády, která ty jezy má v takové jako konceptuální zjednodušené podobě připomínat. Koncepční práci s veřejným prostorem považujeme za velmi důležitou, protože jak občané, tak i návštěvníci Týna ty veřejné prostory dnes a denně využívají. Proto jsme jako Rada města nechali zřídit odbornou stavební komisi a také pozici městského architekta, kteří nám pomáhají s tím, abychom ten rozvoj města směřovali koncepčně a udržitelným způsobem. Jmenuji se Ondřej Beneš, několik let jsem městským architektem v Týně nad Vltavou, kde velice úzce spolupracuji s vedením města a se stavební komisí a mým úkolem je dělat nebo býti oporou při celkových pohledech na rozvoj města. Té kvality budeme dosahovat metodou jako drobných postupných kroků, drobných realizací, které na sebe budou navazovat. V Týně nad Vltavou obnovujeme vztah historického jádra k vodě, kde máme teda historický jádro, Brašov, zámek, na ulici pod kostelem. A já skoro mluvím o slupkách, které na sebe musí navazovat a v současné době doplňujeme a podporujeme tu část té cibule, která se dotýká Vltavy. Samozřejmě parkoviště pod kostelem a okolní veřejné prostory nejsou jediným prostorem v Týně, který je třeba. Bereme to jenom jako ukázku té práce, té stavební komise, architekta a vedení města a té vzájemné spolupráce. Řešíme řadu věcí, které tady dlouhodobě jsou potřeba vyřešit, jako je třeba Hlinecké sídliště, revitalizace Malostranského sídliště nebo Havlíčkova ulice a tak dále. Takže všechny tyto věci se snažíme koncepčně řešit. Bohužel, pokud to chcete dělat kvalitně a udržitelně, vyžaduje to, řeknu, pečlivý přístup a samozřejmě to sebou nese časovou i finanční náročnost. Vlastně spousta českých krásných měst má řeku a nábřeží a snaží se jim nějakým způsobem začlenit do toho každodenního života. Tady to trošku chybělo a je úplně skvělý, že se vlastně díky projektu pana architekta Čeháka podařilo propojit náměstí s tím nábřežím a dokončit vlastně takovou tu základní tepnu mezi zámkem a středem města až vlastně k tomu pobytovému prostoru, který vznikne v blízkosti toho parkoviště pod kostelem. Tak konkrétně tento projekt už tady je vlastně připraven léta, byl i prezentován v rámci Dnů architektury, myslím, že před 4 lety zpátky a setkal se s nadšenými ohlasy lidí, kteří kvitovali, že tady vznikne krásný veřejný prostor a bohužel jenom ten čas a koordinace všech těch akcí to posunula až do těch dnešních dní, ale věřím, že ten výsledek bude stát za to. Tak, mojím přáním, až tady se budu procházet za 5 let, bude, že vlastně už ta zeleň, která se tady vysadí, už se ujme a bude vlastně prosperovat, že ji bude poskytovat kýžený stín. Byl bych rád, kdyby lidé z toho měli radost, kdyby si ten prostor opravdu s chutí užívali, trávili tady čas a to je pro mě ta největší zpětná a nejlepší zpětná vazba.